osobní vlak číslo 4117 S6 společnosti České dráhy ve směru Veselí nad Moravou a Uherské hradiště odjede od 4. nástupiště ze 6. koleje. Pravidelný odjezd ve 12 hodin 15 minut. Číslo 831 linky R8 společnosti České dráhy ve směru Přerov, Ostrava Svinov, Ostrava Hradní nádraží a Bohumín, odjezd od 3. nástupiště z 5. koleje. Pravidelný odjezd ve 12 hodin 2 minuty. Rychlík číslo 831 linky R8 společnosti České dráhy ve směru Přerov, Ostrava Svinov, Ostrava Hlavní nádraží a Bohumín, odjeli od 3. nástupiště z 5. koleje. Pravidelný odjezd ve 12 hodin 2 minuty. Rychlík číslo 982 Vysočina linky R9 společnosti České dráhy ve směru Křižanov, Havlíčkův Brod, Praha Hlavní nádraží a Praha Smíchov odjede od 3. nástupiště ze 4. koleje. Pravidelný odjezd ve 12 hodin 12 minut. Osobní vlak číslo 4117 linky S6 společnosti České dráhy ve směru Veselí nad Moravou a Uherské hradiště odjede od 4. nástupiště ze 6. koleje. Pravidelný odjezd ve 12 hodin 15 minut. Rychlík číslo 831 linky R8 společnosti České dráhy ve směru Přerov, Ostrava Svinov, Ostrava Hlavní nádraží a Bohumín odjede od 3. nástupiště z 5. koleje. Pravidelný odjezd ve 12 hodin 2 minuty. Vážení cestující, osobní vlak číslo 4809 linky S4 společnosti České dráhy ze směru Jihlava, pravidelný příjezd ve 12 hodin 10 minut, přijede 6. nástupišti na kolej 11. Kusov. Vlak stejný tu končí. Změnu nástupiště. Osobní vlak číslo 4720 linky S2 společnosti České dráhy směr Březová nad Svitavou odjede od 3. nástupiště z 5. koleje sektor A, B, C. Pozor, hlásím změnu nástupiště. Osobní vlak číslo 4720 linky S2 společnosti České dráhy směr Březová nad Svitavou odjede od 3. nástupiště z 5. koleje sektor A, B, C. Osobní vlak číslo 4814 linky S4 společnosti České dráhy ve směru Jihlava odjede od 6. nástupiště z koleje 11. kuse. Pravidelný odjezd ve 13 hodin 45 minut.
Osobní vlak číslo 4448 linky S41 společnosti České dráhy ve směru Ivančice odjede od 6. nástupiště z koleje 13. kuse. Pravidelný odjezd ve 13 hodin 54 minuty. Spožděný rychlík číslo 979 Barbora linky R9 společnosti České dráhy ze směru Praha Smíchov. Pravidelný příjezd ve 13 hodin 41 minutu přijede ke druhému nástupišti na druhou kolej. Vlak zde jízdu končí. Vážení cestující, osobní vlak číslo 4720 linky S2 společnosti České dráhy ve směru Březová nad Svitavou odjede od 3. nástupiště z 5. koleje sektor A, B, C. Pravidelný odjezd ve 14 hodin 1 minutu. Upozorňujeme cestující, že v úseku mezi stanicemi Letovice a Březová nad Svitavou budou z provozních důvodů přepraveni autobusy. Osobní vlak číslo 4912 linky S3 společnosti České dráhy ze směru Pravice. Pravidelný příjezd ve 13 hodin 49 minut přijede ve 4. nástupišti na 6. kole. Vlak dále pokračuje ve směru Křižanov až do Zázemí. Pravidelný odjezd ve 13 hodin 53 minuty. Číslo 4814 linky S4 společnosti České dráhy ve směru Jihlava. Pravidelný odjezd ve 13 hodin 45 minut odjede od 6. nástupiště z koleje 11. kuse. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Spožděný mezistátní vlak RJ číslo 1043 společnosti RegioJet ze směru Praha hlavní nádraží. Pravidelný příjezd ve 13 hodin 46 minut přijede k prvnímu nástupišti na první kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Břeclav a Bratislava hlavní stanice. Pravidelný odjezd ve 13 hodin 48 minut. Ladies and gentlemen, the delayed international train RJ1043 of RegioJet Company from Praha Hlavní Nádraží scheduled arrival at 1:46 p.m. is approaching platform 1, track number 1. The train goes on to Břeclav and Bratislava Hlavná Stanica. Scheduled departure at 1:48 p.m. Vlak číslo 4448 linky S41 společnosti České dráhy ve směru Ivančice odjede od 6. nástupiště z koleje 13. kuse. Pravidelný odjezd ve 13 hodin 54 minuty. Osobní vlak číslo 4720 linky S2 společnosti České dráhy ve směru Březová nad Svitavou odjede od 3. nástupiště z 5. koleje sektor A, B, C. Pravidelný odjezd ve 14 hodin 1 minutu. Upozorňujeme cestující, že v úseku mezi stanicemi Letovice a Březová nad Svitavou budou z provozních důvodů přepraveni autobusy. Rychlík číslo 835 linky R8 společnosti České dráhy ve směru Přerov, Ostrava Svinov, Ostrava Hlavní nádraží a Bohumín odjede od 2. nástupiště z 2. koleje. Pravidelný odjezd ve 14 hodin 2 minuty. Vážení cestující, osobní vlak číslo 4720 linky S2 společnosti České dráhy ve směru Březová nad Svitavou odjede od 3. nástupiště z 5. koleje sektor A, B, C. Pravidelný odjezd ve 14 hodin 1 minutu. Upozorňujeme cestující, že v úseku mezi stanicemi Letovice a Březová nad Svitavou budou z provozních důvodů přepraveni autobusy. Rychlík číslo 835 linky
8 společnosti České dráhy ve směru Přerov, Ostrava Svinov, Ostrava Hlavní nádraží a Bohumín odjede od druhého nástupiště z druhé koleje. Pravidelný odjezd ve 14:02. Mezistátní vlak RR číslo 1043 společnosti RadioJet ve směru Břeclav a Vratislava Hradná stanice odjede od prvního nástupiště z druhé koleje. Společnosti České dráhy ve směru Křižanov, Havlíčkův Brod, Praha Hlavní nádraží a Praha Smíchov odjede od třetího nástupiště z páté koleje. Pravidelný odjezd ve 14:12. Vážení cestující, osobní vlak číslo 4811 linky S4 společnosti České dráhy ze směru Jihlava, pravidelný příjezd ve 14:10, přijede k šestému nástupišti na koleji 11. Kusou. Vlak zde jízdu končí. Osobní vlak číslo 4119 linky S6 společnosti České dráhy ve směru Veselí nad Moravou a Uherské Hradiště odjede od třetího nástupiště ze čtvrté koleje sektor D, E. Pravidelný odjezd ve 14:14. Pozor! Hlásím změnu nástupiště. Rychlík vyšší kvality číslo 811 linky R13 společnosti České dráhy směr Olomouc Hlavní nádraží odjede od pátého nástupiště z koleje 9. kuse. Rychlík vyšší kvality číslo 811 linky R13 společnosti České dráhy ve směru Břeclav, Přerov a Olomouc Hlavní nádraží. Pravidelný odjezd ve 14:36 bude přistaven k pátému nástupišti na kolej 9. kusou. Vážení cestující, mezistátní vlak RJ číslo 1050 společnosti RegioJet ve směru Pardubice Hlavní nádraží a Praha Hlavní nádraží odjede od čtvrtého nástupiště ze šesté koleje. Pravidelný odjezd ve 14:09. Ladies and gentlemen, on platform 4, track number 6, please board the international train J1050 of RegioJet Company to Pardubice Hlavní nádraží and Praha Hlavní nádraží. Scheduled departure at 2:09 p.m.
Osobní vlak číslo 4119 linky S6 společnosti České dráhy ve směru Veselí nad Moravou a Uherské Hradiště. Pravidelný odjezd ve 14 hodin 14 minut. Odjede od třetího nástupiště ze čtvrté koleje sektor D, E. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Vážení cestující, omlouváme se za zpoždění vlaku. Mezistátní vlak Eurocity číslo 279 Metropolitan linky X3 společnosti České dráhy ze směru Praha hlavní nádraží. Pravidelný příjezd ve 14 hodin 20 minut, který dále pokračuje ve směru Budapešť Nyugati Pája Udvar, bude na svém příjezdu asi 10 minut opožděn. Upozorňujeme cestující, že ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu výluky na trati. Train delay announcement. The international Eurocity train 279 Metropolitan line EX3 of the company České dráhy from Praha hlavní nádraží scheduled departure at 2:23 p.m. going on to Budapest Nyugati Pája Udvar is about 10 minutes late on arrival. Please note that the announced delay may change. Ladies and gentlemen, we apologize for any inconvenience caused by the late train. Vážení cestující, zpožděný osobní vlak číslo 4909 linky S3 společnosti České dráhy ze směru Žďár nad Sázavou. Pravidelný příjezd ve 14 hodin 7 minut přijede ke druhému nástupišti na třetí kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Branovice. Pravidelný odjezd ve 14 hodin 10 minut. Upozorňujeme cestující, že v úseku mezi stanicemi Modřice a Branovice budou z provozních důvodů přepraveni autobusy. Rychlík číslo 980 Lipnice linky R9 společnosti České dráhy ve směru Křižanov, Havlíčkův Brod, Praha hlavní nádraží a Praha Smíchov. Pravidelný odjezd ve 14 hodin 12 minut odjede od třetího nástupiště z páté koleje. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu.